Tak co si dáte? Jsme na ochutnávkovém stánku na vinici Šobes v Národním parku Podyjí. Je to jeden z ochutnávkových stánků, které v rámci vinařského turistického programu máme. My jsme s vinařským turistickým programem začali už v roce 1993 a postupně jsme nabalovali další aktivity. Až z toho vzniklo putování po archivních sklepích a po vinicích z Nojemska. Ty lidi přijedou na vinici, ochutnají si konkrétní víno z té dané vinice a to je ono, to je vlastně to nejdůležitější, ochutnat víno. To je podstata toho, aby ty lidi to víno poznali. Nejdůležitější na tom je lidi vtáhnout do vína, aby si ochutnali víno. Přijeli sem do těchto končin a naučili se sem pravidelně jezdit, vychutnávat a vyhledávat naše vína. Víno je kulturní nápoj, tak se snažíme kulturu tady v Loutském klášteře oživovat, protože tady vlastně nebylo nic po vojácích, tak jsme začali sbírat obrazy a sochy a fotografie od českých malířů, kteří mají rádi víno, tak ta sbírka se nám postupně rozrůstala. Ta hodnota je prostě unikátní. My tomu říkáme jako moravský Louvre, máme zde přes 800 děl. Stalo se to dneska takovým vinařsko-turistickým cílem, děláme prohlídky, ochutnávky a vlastně vracíme Loutský klášter do toho původna, protože ty sklepy, kde je vlastně největší část našich aktivit, tak sloužily odedávna k výrobě vína a my to vlastně vracíme. Víno je kulturní nápoj, ale pokud se pije v rozumné míře, tak je také zdraví prospěšné. Ukázali to jak světové výzkumy, tak naše výzkumy s panem profesorem Šamánkem, kterému za to moc vděčí celé moravské vinařství, že udělal hodně pro propagaci toho, že víno je zdravé. Člověk by měl jíst a pít to, odkud pochází, kde má kořeny, kde roste jeho zelenina, ovoce, a to platí i pro víno. Chtěl bych, abych, když za 10, za 20 let se podívám na naše vinařství a vůbec na kulturu pití vína, si mohl říct, snad jsem to zavinil i já, myšleno tím to rozšíření vína po naší České republice.